Dobrý den vám všem, kteří sledujete pravidelně Paralelně CZ. Dnes máme opět zajímavého hosta a jim novinář, publicista a bývalý šéf-redaktor publicistiky a spravodajství České televize a programový ředitel slovenské televize TA3 a zároveň moderátor Petr Bohůž. Ahoj Petře, já tě zdravím tady u nás na Paralelně. Já na tebe prozradím těm, kteří ještě neví, že máš portál Modrý Jelen, najdete ho na www.modrýelen.com. Na tom portálu najdete spoustu zajímavých rozhovorů a také v poslední době velmi zajímavých rozborů, které Petr dělá pravidelně a k těm se ještě vrátíme. Ale na začátek bych se tě chtěl zeptat, jsi byl nedávno na zajímavé konferenci, kterou pořádala Společnost pro obranu svobody projevu. A um, pojď nám trošku přiblížit, o co se jednalo a jaká témata se probírala. Kolegové z té společnosti říkali ahoj, Jirko. Zdravím. Jo, jo, ahoj. Co? Ahoj. E, Ti kolegové z té společnosti e, pro svobodu slova říkali, že vlastně je to první konference takového druhu, kdy se tam sešli zástupci koalice, opozice z, z vysokých škol. E, viděl jsem tam Ilonu Švihlíkovou, e, Michala Semína, no, lidé z různých spekter, mm. Martina Kocijánova e, a tak dále. Tak e, myslím si, že to, že to složení těch lidí, že bylo zajímavé, těžko říct, jestli se někam posuneme, jako po té konferenci, to já nevím. Ale určitě je dobře zatahovat jakoby, do diskuze o tom, zdali je nebo není a jaká by měla být svoboda slova v naší republice eh, lidí, kteří jsou aktivní v té politice, anebo třeba stojí na různých stranách. Mám pocit, že tam byly třeba i lidé, kteří možná mají náhled, že by tady měla být nějaká cenzura nebo nějaké omezení vůči nějakým tématům a podobně. Takže že si to společně můžeme vysvětlovat, co a jak by mělo nebo nemělo být, protože teda aspoň já osobně zastávám to stanovisko, že, že by neměla být žádná omezení a to, jestli někdo mluví o něčem špatně, no, tak ať to potom řeší ten trestní zákonník, že podle toho, jako když někdo vyvolává nějakou nenávist ve společnosti a podobně ale že pokud jde o svobodu slova, no kdo bude určovat, kdo je ten lepší z nás, kdo bude určovat, co se smí říkat nebo nesmí říkat a podobně. Hmm. Takže to, to si myslím, že bylo fajn. Uvidíme, jak se ta situace v té naší republice, ale vlastně na celém světě, bude vyvíjet, protože já to chápu spíš jako takové nadnárodní hledisko nebo situaci nebo problém že to není asi jenom otázka toho, že se něco takového děje u nás v republice, ale že to souvisí s nějakým tím globálním světem, zejména západním, protože do toho východního já vůbec nevidím pochopitelně. Těch informací není tolik, no tak doufejme, že, že si ubráníme to, abychom tady mohli mluvit svobodně o všem, abychom mohli vybírat pro eh, naše životy eh, to, eh, ta nejlepší řešení. Když jsme u té svobody projevu, tak ty v poslední době zažíváš takzvané shadow bany, což je takový nástroj, Těch sociálních sítí a těch sociálních médií, jako je třeba YouTube, na kterém dáváš ty svoje pořady, ty svoje rozbory, které jsou mimochodem úžasné, velmi briskní, s nadhledem i s určitým přirozeným vtipem, protože některé věci, které vysílá nejenom česká televize, ale i jiná média, jsou natolik absurdní, že jim udělat rozbor toho, jak se vlastně spravodajství dělat nemá je úplně jasnou výzvou a ty se si chopil úplně úžasně. Řekni mě, či myslíš, že to je, že najednou se toho asi zřejmě velký cenzor začíná bát? Proč zrovna takových rozborů? Nevím, myslím, že je to takové zkratkovité jednání, protože si myslím, že naopak, že ten uklidňující tón, se kterým se to snažím podávat, že jsou tady nějaké nesrovnalosti v naší komunikaci, v naší společnosti, že je jenom dobře, proto aby se tady situace nehrotila. Věřím tomu, že tady snad nemůže mít nikdo zájem na tom, aby se situace jakože naopak hrotila. Ty jsi byl tvůrcem novinářského kodexu, nebo spoluptvůrcem onehdá, takže tam jsou definována pravidla, jak by měli novináři postupovat. A v současné době ti novináři tak vůbec nepostupují. Kde vidíš ten největší rozpor? Co je je úplně špatně proti tomu kodexu? Hmm. Jeden z největších rozporů je ten, že se v etickém kodexu novináře píše pro syndikát novinářů i pro jednotlivé redakce a nepochybně i pro českou televizi, že hmm, každý novinář by měl hájit svobodu slova i těch druhých médií, bez ohledu na to, jestli vysílají pravdu nebo bludy, kdo to bude posuzovat, co je pravda a co bludy, že to je jako otázka ještě další, ale v principu by měl hajit, aby každý se mohl projevovat, ale to ta dnešní média, která si myslí, jako že jsou v nějakém tom hlavním proudu, tak to nedělají a naopak kriticky poukazují na to, já jsem teď dělal jeden z těch posledních rozborů, třeba zrovna newsroom ČT24, kde jsou skoro až pohoršeni v té reportáži a opakovaně, není to poprvé, kdy jakože ta vláda je taková měká vůči těm údajným dezinformacím a, a, různým lidem nebo médiím, že říkají ty svoje vlastní názory a že by měla proti ním více zasáhnout na místo toho, aby hájila a respektovala to, že si ta média a ti lidé mají říkat to, co chtějí, protože i je samotné, i tu redakci toho newsroomu, to může vést k nějakému přemýšlení toho, co oni sami vidí dobře nebo ne, jak by to mělo být jako správně v té společnosti nebo naopak, protože jak to tak jako většinou se snažím říkat i v těch rozborech, když tady budeme mít jeden jediný názor, jakože ten správný, tu jedinou pravdu tak jak poznáme, že to je ta jediná pravda, že to je ten jediný správný názor, když to nebudeme mít s čím poměřit. Jo? Já potřebuju mít v životě ty špatné názory nebo ty jiné názory, abych si mezi nimi mohl vybrat a my jako kolektiv, společnost a tak dále, abychom si společně v nějaké společné diskuzi mohli vybrat, kudy se budeme ubírat, jako co je pro nás to nejprospěšnější. Ale když si tady budeme říkal, jako, že, jenom, že jenom ta modrá nebo jenom ta červená je ta správná, no, tak to se nikam nedostaneme. Že? To je špatně pro nás, pro všechny a to bychom jako lidé měli pochopit. A je to špatně i pro ty aktivistické novináře. Nedávno v české televizi byla reportáž, která se týkala těch, toho jmenování ústavních soudců a kde se pan vystrčil, vztekal, že dali prostor paní senátorce Kovářové, která měla protinázor. Můžeme si to pustit? Do Senátu hlava státu přichází s vědomím, že výsledek tajného hlasování je nejistý. Ještě než začne s představováním kandidátů, žádá od senátorů vysvětlení v případě, že u nich některý z nominantů neobstojí. A tak nejenom oni, ale i občané by si zasloužili, aby znali případné námitky. Slova pana prezidenta považuji za naprostou nehoráznost. Volba, ke které za chvíli přistoupíme, je tajná. Výslech, kdo, jak a proč hlasoval, je konec demokracie. Já jsem teď sledoval ten přenos z České televize, respektive ukázky z toho jednání, a ta ukázka z jednání senátoru byla vybrána tak, že tam byla, bylo vlastně projev senátorky, který byl naprosto menšinový. Zajistka těch vyjádření v Senátu, já to chci zdůraznit. Ten projev byl naprosto menšinový, nerozumím tomu, proč zrovna ten byl vybrán. Petře, co ty na to říkáš? Není to absurdní? Tak já rozumím tomu, že pan Vystrčil chtěl asi hájit pana prezidenta s jeho výrokem, kdy řekl, že kdo nebude hlasovat pro ty tři soudce, tak by měl vlastně vysvětlit, proč. Ale při tomto hlasování je anonymní, že? A anonymní je proto, abychom se vyhnuli nějakému tlaku na ty lidi, aby hlasovali tak či onak, pochopitelně. A paní senátorka Kovářová reagovala na ten výrok pana prezidenta, že by se měli vysvětlovat ta hlasování, kdo jak hlasoval, výrokem, jako, že je to konec demokracie. No tak, jako byl to její názor. On možná byl minoritní, já jsem nesledoval celou tu debotu, pochopitelně, ale problém je v tom, že pan Vystrčil se neuvědomuje jednu důležitou věc. Jo, že vlastně proto, abychom si tříbili myšlenky a dělali nějaké závěry, co je pro nás v dané chvíli, v jakémkoliv okamžiku, v jakékoliv situaci, v jakémkoliv tématu to nejlepší, důležité, podstatné a tak dále, tak je třeba, abychom třeba naproti nějakému většinovému názoru stavili i ty minoritní, abychom to mohli mezi sebou porovnat, abychom tady měli různé názory. A mohli si ověřit, zdali ta cesta, kterou my jdeme, nebo ty názory, které jsou většinové, jsou či nejsou správné. Že tomu se říká normálně jako, že kritické myšlení. A nic na tom není špatného. Až mi překvapilo tedy, že ta česká televize měla tu schopnost přinést třeba i opačný názor. Protože jsem to dlouho neviděl na... Na no, ono je obrazovce. taky otázkou, jestli třeba vedoucí vysílání za to nedostal padáka, jo. Já to je, možná, jako, že, asi že nevíme, to byla, že to byla ale chyba, jako že myslím, to způsobí, že že možná byla, byla nějaká chybka. Tak já to beru jako že to byl profesionální, profesně správný jakoby přístup, jo, že, Platí tam pořád že to něco jiného. Toho ukázat no, no, mělo by obě by být, strany že... příběhu, aby no určitě, to bylo, jak říkají, určitě, pořád vyvážené, určitě, že musí dělat vyvážené zpravodajství, takže dost často oponují tím, že ta vyváženost počívá v tom, že prostě obě dvě strany jako tam musí být názorově přítomny, ale... To, to, to stanovisko pana Vystrčila teda asi odpo, odpovídáte zvykovosti z posledního tříletého období, které tady zažíváme tak intenzivně, že vlastně se musíme jakoby na ten covid, pandemii, roušky, vakcíny, konflikt na Ukrajině, inflaci a tak dále dívat pouze jedním jakoby úhlem pohledu, jo. Hmm a v podstatě zřejmě i na tu volbu pana prezidenta, když pan prezident řekne, budou to ti tři a chci, aby jako kdo bude hlasovat proti, aby to vysvětlil, no tak jako nebudeme o tom pochybovat a a, a, mělo by to tak být, ale to není ten správný postup, to, to není dobře jakoby pro tu společnost, pro ten náš kolektiv, jo, jestli tomu tak můžu říct, protože my si takhle vůbec ne, nejsme schopni potom ověřit, zdali ta naše rozhodnutí jsou nebo nejsou správná, protože to nemáme s čím ověřovat, že, pochopitelně. Takže jako on si to neuvědomil, vypadalo to možná tak, jako že on to tak spontánně řekl na obranu toho pana prezidenta a chápu, že ho má možná rád, jo, ale ale není to správná jako není to, ne, není to ta diskuze, která by v té společnosti měla být. Měl by respektovat ty názory. A měl by být rád, že Česká televize je schopna vytáhnout třeba i byť jakože minoritní, ale nějaký opačný názor, abychom si právě ověřili, že třeba ten většinový je ten správný. Jo? Když ho nebudeme mít, jak si to ověříme, nebudeme vědět, že? Budeme muset spolehat na to, že jenom co si myslí, třeba pan vystrčil, je to správné. Ale proč bych si to měl myslet, když to nemám s tím uvěřit? Tak tím, co si teďko řekl, si vlastně udělal jeden takový svůj rozbor, krátký, tak jsme divákům, kteří do nekoukali na modrého jelena, aspoň v krátkosti popsali, co vlastně v poslední době a velmi často modrý jelen dělá, kromě mnoha výborných rozhovorů. A bohužel je vidět, že nastoupila cenzura, různé shadowbany. To, to, jakou formou to děláš, to přece jako není nic, co by měl ten YouTube banovat. Jo. Proč se tak děje? Dává to smysl? Nedává. Nedává. Jaký máš na to názor? Ty... Proč? Nevím, do jaké míry. Je to jenom náhoda nebo nějaký algoritmus nebo, nebo záměr a podobně. A v podstatě člověk by se měl neustále ukotvovat jakoby v tom klidu toho, že i když ti druzí ubližují z jakéhokoliv důvodu, že vlastně ta cesta tvoje je, jako je ta správná právě třeba proto, že tomu chce někdo zabránit, aby se přinášel dál nějaké své myšlenky. Já se domnívám, že nedělám nic špatného, že naopak pomáhám nebo snažím se pomáhat, tak jako každý, jako třeba i ty z Paralelně CZ a spousta dalších kolegů, třeba Daniela Špiritová bez Bezpresu nebo David Formán, jako tevři svou mysl a tak dále. Radek Pech, Kulový blesk a podobně. Robin bych... Čumpelík, můžeme jmenovat další a další. Byla bych platformem. spousta, jo, různých. No. A každý se nějak jakoby v té svojí možnosti, linii, schopnostech, vědomostech, zkušenostech se snaží odkrývat to, co se děje u nás ve společnosti, to, co by mělo nebo mohlo být pro nás nejlepší a podobně v rámci teda jako toho, jako jak, jak, tu profesi ovládá nebo neovládá a podobně, jaké má zázemí pochopitelně. A já si myslím, že samozřejmě je to dobře, je to důležité, a protože jako to je ta společná diskuze, že my tady nemůžeme jakoby papouškovat jeden názor, že, že je něco je, že je něco prostě správné jenom podle jednoho úhlu pohledu, ale měli bychom přinášet jako co nejširší možné spektrum různých názorů na stůl a, a z nich se vybírá to podstatné. A lidé sami si rozhodnou, protože já teda jako aspoň lidem věřím, že, že nepodceňuji je, že umějí rozpoznat, co pro ty jejich životy je nebo, nebo není, e, není správné a umějí rozpoznat i v těch médiích, jako kdo třeba s nimi manipuluje nebo ne. Samozřejmě bohužel pak je e, ta otázka nebo situace, kdy člověk sleduje jenom jedno jediné médium, nemá čas na to, jako to nějakým způsobem jako zkoumat do hloubky, takže uvěří. Podlehne nějaké hypnoze, jako jsme to zažili třeba za covidu, že jenom to jedno nějaké hlavní médium, třeba česká televize, jak jim to podává, všechny ty věci, co se dějí ve světě, takže je to to, co je realitou toho světa. Jo. Ale měli bychom si uvědomovat neustále jako lidé, jako diváci, jako občané, že každá informace, kterou přinese jakékoliv médium, i ta naše nebo česká televize, je jenom úhel pohledu těch autorů, kteří to dělají, to není nic jiného. A my každý z nás jsme se narodili v nějakém městě nebo na vesnici, máme základní, střední, vysokoškolské vzdělání, jsme bezdětní, máme rodiny, spoustu dětí, málo dětí a podobně. Světonázor. Různý, různý, různý názor, jako já nevím, na co všechno. A vlastně aniž bychom chtěli, jako můžeme se snažit o nějakou míru objektivity, ale samozřejmě objektivita jako taková neexistuje. Existuje jenom cesta, jak se dobírat objektivity, uvědomovat si to, že bych chtěl se co nejvíce přiblížíte pravdě, ale nikdy to nebude takové, že? Vždycky to je jenom úhel pohledu, jaký my se na ty věci, věci, koukáme. Jestli kamera zabere zrovna mě nebo tebe, jestli se zrovna díváš soustředěně na, na mě, anebo se nudíš u toho, co říkám. Jo? A podle toho, co by ta kamera zabrala, tak by vlastně dávala výpověď, jestli ta naše diskuze je nebo není eh, atraktivní zábavná, poučná a podobně. Že? A nebo je třeba nudná. jo, A na to je třeba myslet a proto je dobré a důležité naučit se porovnávat ty informace s různými médií, nekoukat jenom na to jedno jediné. A pokud už na to nemám čas, tak alespoň se o těch věcech, co se dějí okolo nás a koukám na ně jenom z jednoho média, tak se alespoň o tom bavit v rodině nebo se sousedy a podobně, abych si mohl porovnávat trošku, jestli to, co jsem vnímnul z nějakého jednoho konkrétního média, je zrovna takové, jak si třeba o tom v té dané chvíli mohu myslet. Petře, na závěr toho dnešního povídání, nejen o modrém jelenu, ale hlavně o něm, by jsem rád tady nechal pro všechny promítnout jeden takový krásný obrázek. Který ukazuje ty různé pohledy, že jedna stejná věc může z každého úhlu vypadat jinak. A Jelen dělá v tomhle úžasnou práci, protože ty se snažíš respektovat všechny ty pohledy, dávat jim prostor a respektovat to, že jestliže máme mít obecně vlastně demokracii ve společnosti, tak je potřeba rozmanitost názorů tak je potřeba všechno spochybňovat. A proto je potřeba, aby jsme měli ty názory z obou stran a to se teď v poslední době neděje. A ty děláš všechno proto, aby si lidem aspoň ukázal tu důležitost toho, toho, té toho, rozmanitosti. Takže to je super a co na závěr? K Jelenovi. Je, je důležité to, abychom si ukazovali, že různé pohledy na jednu stejnou věc jsou opravdu různé a mohou být různé, že, že, vlastně nemusí ta jedna věc nebo událost vypadat tak, jak vypadá. Že, jak se říká, jako nikdy není nic tak horké, jak to vypadá a podobně. A že právě ty naše různé pohledy na to, jestli je na tom hůř nebo líp Ukrajina nebo Rusko, nebo jestli tu roušku máme nebo nemáme nosit a jestli máme těch vakcín mít více nebo žádnou a podobně. Takže vlastně to východisko je v tom, že bychom měli společně o všech těch věcech diskutovat a nacházet nějaké společné závěry. A to bohužel se jako v naší společnosti neděje. Takže i já se svojí trochou snažím přispět k tomu, abychom o těch věcech diskutovali a přemýšleli, co by pro nás mohlo být tak asi nejlepšího. Protože ani já nejsem z toho jakoby nějak ortodoxně zastávat to nebo ono stanovisko, protože tak během i té praxe jako v té televizi za těch 30 let nebo možná i více než 30 let, co dělám žurnalistiku, jsem se naučil e, ty věci vnímat tak, že nic není černé a bílé, že přijde za tebou nějaká babička, e, která pláče, jakože ji nějaký majitel domu vyhodil z toho baráku. Ale ty si musíš ověřit i to, jestli tam měla platnou nájemní smlouvu nebo ne. Takže není možné jakoby, a priori jako jenom proto, že třeba je starší paní a, a chudá a v nouzi a podobně tomu podlehnout, ale umět si to ověřovat. A pak samozřejmě se na to dívat i z toho morálního hlediska a poměřovat ty věci jako e, v, nějaké, v nějakém celku, že? Pochopitelně. A tak bychom to měli dělat. A bohužel, bohužel ta diskuze tady chybí, protože. Zjevně někdo chce, aby se tady prosazoval jenom jeden názor, aby tady ta diskuze nebyla a to si myslím, že je špatně a že je naší povinností se vracet k té diskuzi a, a upozorňovat na to, že tady není a upozorňovat na to, v čem spočívá to, že je to špatně, že tady ta diskuze není, že pro naše lepší životy, pro nás, pro naše děti, pro naše rodiny, pro naši budoucnost snad se jednou ta novinařina zase vrátí tam, kde by měla být a vy sledujte www.modrýjelen.com najdete tam spoustu úžasných mnohdy i velmi úsměvných rozborů, které ukazují absurditu dnešní novinařiny a co dodat na závěr, Petře? Ta novinářina je i pořád dobrá, jo? jako když děláme to, že sledujeme nějaké širší spektrum různých zdrojů informací a nespoléháme se pouze třeba na jeden jediný alternativní zdroj nebo jenom českou televizi a podobně. Jo, Takže když to nějak, jako že můžeme alespoň trošku sledovat vedle sebe a koukat na, na různá vydání různých kanálů, tak to je to nejlepší, co můžeme udělat. A úplně na závěr, když se lidé ptají, jako kterému, kterému médiu, mohu důvěřovat nejvíce, tak v podstatě jsem, když jsem tak o tom přemýšlel, jako v takových situacích, tak jsem si říkal, že vlastně to úplně takové to nejvěrohodnější, nejautentičtější médium eh, jsme my sami, každý z nás. Podle toho, co známe, co jsme zažili, jaké máme vzdělání, co si myslíme o tom světě, jak si ty věci ověřujeme. Takže to je to primárně, čemu bychom my měli eh, věřit eh, na prvním místě. Věřit sami sobě, věřit své intuici a, a, a koukat se s otevřenýma očima. A pak si myslím, že ten svět můžeme vidět i trošku jinak, než abychom jenom podléhali nějaké ideologii z jedné nebo z druhé strany. Tak jo. Díky a někdy příště tady na Paralelně. CZ. Děkuji za pozvání a ať se ti daří, ať se daří Paralelně CZ.